Krásný den, já vás vítám u dnešního rozhovoru, jak učit nejen češtinu z filmy a seriály. Mým dnešním hostem je báječná lektorka angličtiny Jitka Marešová, se kterou si budu povídat o tom, jak z filmy a seriály učíme nebo já česky, Jitka anglicky, naše studenty. Jitko, já možná poprosím na začátek nejdřív tebe, aby se zkrátce představila. Děkuji, Leni. Tak, jak jsi už řekla, jmenuji se Jitka Marešová, jsem lektorka angličtiny a zaměřuji se hodně na to, jak pracovat s poslechem. Protože já, když jsem se učila anglicky úplně na začátku ve škole, tak poslech byl pro mě noční můra, protože to bylo něco, co mě opravdu nešlo. Ale já jsem to nechtěla vzdát a sama jsem se tomu začala doma věnovat, abych dohnala jako kdyby ty svoje spolužáky. A protože já jsem to nechtěla dělat nějak, že bych pořád poslouchala nějaké poslechy z učebnic, tak jsem hledala metody, kterými by mě to bavilo. A tak jsem se postupně dostala k filmům a k seriálům, protože to je taková zábava a zároveň si tam ten poslech dá hezky natrénovat. Tak pak jsem ty své zkušenosti, které jsem si takhle systémem pokus omyl nazbírala, chtěla pak předat dál tím svým studentům. Používala jsem k tomu právě ty filmy a seriály, o kterých se ještě dneska vlastně pobavím. Super, moc ti děkuju. Já se tohle hned chytnu na začátek. V jaké době to zhruba bylo, kdy jsi začínala pracovat s filmy a seriály? Protože mně připadá, že se v posledních 5 letech, řekněme, ty možnosti strašně moc otevřely a že opravdu v porovnání s tím, co jsem měla já ve škole, nebo co zase měly třeba ještě generace před námi ve škole, tak vlastně ty možnosti, jak můžeme pracovat s poslechem a s filmy a seriály, jsou úplně odlišné a vlastně mluvíme o dvou různých věcech. Takže jaké to bylo, když ty jsi to začínala objevovat a začínala si zhledat ty svoje cesty? No, je pravda, že to bylo úplně jiné, protože to už bylo někdy před 20 lety. Takže nebylo YouTube, nebyl Netflix a já jsem měla... Teď vracíš polovinu našich diváků do pravěku, že takové doby vůbec existovaly. Jo, já jsem měla takové ty typické velké videokazety, na které jsem si vždycky nahrála nějaký film a pak jsem si vždycky dávala play a pauzu, přehrát a zase a takhle jsem to úplně na začátku dělat. Dneska už naštěstí máme jiné možnosti a mnohem víc těch možností, takže i to vlastně jsem pak rozšířila. Krása, krása, moc děkuju. Tak to byl takový exkurs do historie. Já nás vrátím ještě zpátky na začátek. Pro ty, co ještě neznáte mě, tak se představím také velmi krátce, stručně. Mé jméno je Lenka Suchomelová, jsem lektorka češtiny pro cizince a autorka projektu Czech Time, ve kterém se zaměřuji hlavně na práci s pokročilými nebo středně pokročilými studenty. A jednou z mých právě velmi, velmi oblíbených metod nebo způsobů, jak se se studenty česky učíme, jsou právě také filmy a seriály. Tak Jitko, pojďme to vzít tedy úplně od začátku. Když studuju nějaký cizí jazyk, jsem studentka angličtiny, což jsem, proč bych se měla tedy učit z filmy a seriály? Ty už jsi mluvila o tom, že mi to může pomoct s poslechem, že je to zábava. Je tam ještě něco? Nějaký další benefit? Určitě za mě je třeba super rozšíření slovní zásoby v souvislostech, protože není to takové to, že si napíšu české slovíčko, pak tomu to anglické a teď se to učím, ale v tom filmu tam to vidím, je to i v nějakém kontextu, takže tím pádem se mě to mnohem líp zapamatuje. A ještě o to díl si to slovíčko udržím v paměti, protože se vždycky dokážu vrátit k tomu filmu a v jaké situaci to bylo použité. Potom další věc, co je za mě fajn, tak je, že tam krásně slyším tu intonaci. A není to právě takový ten nudný učebnicový poslech, protože já se tam na tu intonaci vůbec nemusím soustředit. Já se sednu, uvolním se, užiju si ten film a můj mozek mezi tím tu intonaci krásně vstřebává. A to mi potom pomůže, když samozřejmě to sleduji častěji, jednou za rok by bylo málo,
Tak když já pak mluvím a snažím se tu intonaci napodobit, tak já už to těmi filmy mám krásně naposlouchané a jde mi to mnohem lépe. Mně připadá, že je to potom i takový trošku už automatismus, že vlastně člověk některá ta slova a některé ty věty, které se ve filmech často opakují, nebo pokud sledujeme nějaký seriál, tak tam velmi často jsou nějaké věty nebo slova, která se opakují v každém díle nebo v každé té epizodě, tak potom mám pocit, že vlastně mám pocit, že už vlastně nemůžu ani tu větu říct jinak, nebo že nemůžu říct to slovo jinak, že už je to prostě tak nějak opravdu všechno Zažité na interní, poslouchané. že už vlastně přesně. Super, super. Takže slovíčka. Napadá ti ještě něco dalšího, kromě tedy výslovnosti, intonace, slovíček? Pak tam krásně slyším třeba hovorovou řeč, to taky v učebnicích nenajdu. To je pro mě osobně asi ten největší benefit, proč vlastně filmy doporučuji studentům, protože mi přesně připadá, že to je ten jazyk, kterým my opravdu mluvíme, který můžou slyšet kolem sebe a který se velmi často, jak to říct, špatně dohledává. Když vlastně to člověk slyší na ulici, tak málo kdy to dokáže odposlechnout tak, aby si to byl třeba schopen vůbec vyhledat ve slovníku nebo se někoho zeptat. Takže pak mi chodí studenti, hele, něco jsem slyšel, nevím, co to znamená, ale znělo to nějak takhle. A teď vlastně, až když mi popíšou tu situaci konkrétně, tak teprve vlastně spekulujeme, co to mohlo být a jestli to bylo tohle nebo nebylo. Což samozřejmě ne vždycky je na to čas, prostor, možnosti, takže spousta těch věcí úplně uteče. A máš podobnou zkušenost, když ty ses třeba učila hovorovou angličtinu, jak jsi na to šla? No, když jsem se učila hovoru angličtinu, já jsem ji měla naposlouchanou právě z těch Jo, filmů, protože už já je to. jsem to šla přes filmy. Já jsem vždycky měla připravený kus papíru a tam jsem si zapisovala, když bylo něco zajímavého a co třeba jsem neznala a pak dodatečně jsem si to dohledala ve slovníku a tím jsem si rozšiřovala slovní zásobu. To je právě ta výhoda, že když to někde zaslechneme, nejsme připraveni, tak pak, jak jsi řekla, nevíme, jako těžko vzpomínáme, co to bylo, ale u těch filmů tam je možné si to zastavit, nemusí to pustit znovu a je tam spoustu času si to napsat a pak si to vyhledat, co to vlastně bylo. Takže tam je taková nekonečná studnice různých frází a idiomů, které pak těžko někde vyhledáme. Mně tam přijde hrozně velký benefit i v tom, že tam máme ty titulky, takže vlastně víme, jak se to píše a i když třeba to neslyšíme úplně přesně, tak jak bychom potřebovali, tak vlastně ty titulky nám potom pomůžou v tom, že si to můžeme dohledat nebo se doptat nějakého rodilého mluvčího daleko s nás. Super, super. A máš pocit, že učení s filmy má nějaké nevýhody? My tady pořád mluvíme o tom, jak jsme z toho nadšené a jak je to super, ale vnímáš tam i nějakou mínusovou stránku. No, jak se to vezme? Třeba taková nevýhoda může být, že si řekneme, tak já se teďka podívám na film a ten film má třeba hodinu a půl a co když tomu vůbec nebudu rozumět, co já tu hodinu a půl budu dělat? Takže tohle může někoho odradit. Na druhou stranu nikdo neříká, že ten film musíte sledovat úplně celý od začátku do konce. Jo? Stačí kousíček a najednou zjistíte, že vlastně vám to zabere chviličku a nemusíte se na to vyhrazovat hodinu a půl nebo 2 hodiny podle toho, jak dlouho ten film trvá. Mně tohle přijde hrozně fajn, i když potom si právě snažíme si nastavit nějaký pravidelný režim nebo systém v tom učení, tak si dát přesně každý den třeba 5 minut z toho filmu nebo 10 minut a s těmi prostě pracovat a užít si to. A zase je to něco, co nás k tomu učení potom tahá, protože samozřejmě jsme zvědaví na to, jak to dopadne, jak to bude pokračovat. Takže nám to do toho zase dá tu pravidelnost a ten režim a to je zase něco, co si myslím, že určitě do učení patří. A je fajn to tam mít. A pracovala jsi někdy v rámci filmu třeba s gramatikou? Určitě. Gramatika se na filmu dá taky moc hezky trénovat, protože já dám takový příklad. Třeba se podíváme na ten film a pak je super si ten film zkusit vlastními slovy převyprávět. Takže trénujeme tam popis, můžeme si tam natrénovat i časy.
protože to můžeme vyprávět v přítomném čase, v minulém čase, nebo si ty časy můžeme různě nakombinovat. A můžeme tam i procvičovat třeba, jakým způsobem tam popíšeme ty souvislosti, takže nějaké spojovací výrazy. Tam se toho dá najít opravdu hodně. Super, super. Ty spojovací výrazy, to je další věc, která si myslím, že je něco, co se strašně špatně učí a strašně špatně vyhledává. A zase v těch filmech to máme rovnou v těch logických strukturách. To je skvělý, skvělý bod, ten určitě bych chtěla vypíchnout. A to, co mě třeba hodně pomáhá u filmu, je také si vypisovat gramatické struktury. Když podobně jako si vypisuju slovíčka, tak vlastně si vypsat rovnou část té věty s nějakou tou gramatikou, na kterou se chci zaměřit, ať už to bude kondicionál, imperativ nebo něco podobného. A potom zase si to v tom filmu vyhledávat a zapisovat si to třeba u těch věcí, které mi nepřipadají úplně jasné nebo jednoznačné, a se k tomu potom vracet. A taky se mi to moc osvědčuje, jak u mě, tak u studentů. Super, super, tak jo. A od jaké úrovně si myslíš, že dává smysl pracovat s filmy a seriály? Pracuješ s nimi už s úplnými začátečníky nebo spíš až s pokročilejšími studenty? Určitě se filmu nemusí bát ani úplní začátečníci. Je to jenom o tom, jakým způsobem se k tomu přistupuje. Musí se samozřejmě najít ten vhodný film, protože ty filmy mají různé úrovně angličtiny. Takže aby to nebylo demotivační, jestli člověk řekne, to vůbec nejde, tak se musí najít ta správná úroveň, ve které ten člověk je schopný to pojmout. Takže třeba úplní začátečníci můžou začínat na filmech nebo seriálech nebo krátkých pohádkách, kde je úplně jednoduchá slovní zásoba. Je to sice pro děti, jenomže to je právě ta výhoda, protože ty pohádky jsou dělané proto, aby ty děti se naučily ten jazyk, aby se ho naučili používat. Takže to začátečníkům taky pomůže. Skvělé, skvělé. Já mám pocit, že tady je, pokud pracujeme s filmy jako lektorky nebo lektoři v lekcích, tak si myslím, že je hrozně fajn tady i tomu prostě přizpůsobit jenom ty úkoly, že vlastně můžeme se dívat i relativně na složitý film nebo složitější video, ale je na nás, jaké úkoly tomu studentovi dáme. I vlastně složitou situaci student může popsat jednoduchým jazykem, pokud je to něco, co dává smysl v tom jeho zaměření nebo v tom, co se chce učit, kam se chce posunout. Já třeba mám dobrou zkušenost u úplných začátečníků, jenom aby se soustředili na to, že tam porozumí konkrétním slovíčkům. Takže já jim třeba pustím nějaký úryvek a dám jim třeba 5 slov a oni, když to slovo uslyší, tak třeba tlesknou. A je to, že se opravdu zaměří na ty konkrétní slovíčka, aby ty slovíčka tam dokázali slyšet. Začátek taková jednoduchá aktivita. A pak ti studenti mají opravdu velkou radost, když tam to slovíčko uslyší. Vidíte, já mám ráda. To je skvělá aktivita, která musí skvěle fungovat na takové to, když ještě nám ten jazyk na začátku připadá jako taková ta divná beztvará hmota a vlastně nejsme schopni vůbec ta slova rozlišovat. Tak přesně tohle to je skvělý způsob, jak si to natrénovat. Výborně, děkuji moc za tip. A jakým způsobem měníš právě potom ten výběr těch filmů, pohádek, seriálů s tím, jak se ta úroveň stupňuje? Pracuješ třeba i s pokročilejšími studenty s pohádkami, anebo naopak i s těmi začátečníky s něčím, co není prasátko Pepa, nebo na co koukáte vy? Já ty filmy s tím, podle úrovně studenta já to samozřejmě měním, protože začátečníci, tam je dobré, jak už jsme řekli, ty pohádky, a pak, když už je třeba mírně pokročilý, tak tam jsou fajn komedie, protože v těch komedii hodně se pracuje s gesty. Takže ta gesta taky pomohou k tomu, aby se porozumělo tomu kontextu, což je fajn, a je tam většinou ještě jednoduchá slovní zásoba. Jsou tam situace, které jsou z běžného života, takže je to fajn. Potom další úroveň, tam zase doporučuji třeba akční filmy, protože tam je spousta vizuálních efektů, které pomohou, a taky většinou u těch akčních filmů ten děj je podobný.
takže se dá hodně dobře předpokládat, co tam bude, co nastane. Ale už je tam složitější slovní zásoba. Nebo taková, možná ne vždycky složitější, ale taková už specifičtější. A zase to není taková slovní zásoba, jakou potom potřebuješ třeba na nějaký No. psychologický film nebo historický film, kde už je to zase u něčem úplně jiném. A pracuješ? Pojdi. Ještě můžu, jestli můžu úplně pokročit, tak tam třeba nějaký černý humor nebo drama, protože tam už jsou takové třeba dvojsmyslné výrazy a hodně složité větné struktury, tak to už je opravdu pro ty nejpokročilejší za mě. Mně tam potom přijde u těch pokročilých hrozně fajn i to, že už tam jsou i takové ty kulturní kontexty nebo takové ty odkazy mezi řádky, které přesně pro začátečníky jsou ještě příliš komplikované a vlastně nedá se s tím pracovat, ale když už potom ti studenti chápou tu kulturu trochu lépe, už oni více vědí, mají více informací, tak už si tam pak můžou hledat i tyhle ty nuance a to potom baví. Myslím si, jak studenty, tak lektory dlouhá, dlouhá léta. To už je nekonečná zábava, která, kvůli které se možná i na filmy díváme. A já si myslím, že právě i ta kultura je dobrá už úplně od toho začátku, protože ta kultura, ať chceme nebo nechceme, ono je úplně v každém filmu, protože on vlastně vychází z té své rodné země, jak to tam funguje. Takže je fajn, že úplně od začátku se tímhle už seznamujeme s tou cizí kulturou. Pomalu, po malých krůčcích. Super. A jde jenom o to si to správně nasměrovat, ať už podle našeho zaměření nebo podle naší úrovně. Děkuji moc. A když jsi ty sama začínala, podle čeho jsi vybírala filmy, když jsi mluvila o těch svých cestách, když jsi stopovala videokazety? Bylo to jenom podle toho, co se našlo v té době? A nebo si tam měla bylo nějaký to podle toho, filtry? co se našlo. Protože nebyla, já jsem neměla kde jinde čerpat, než z toho, co zrovna bylo v televizi, tak to jsem si nahrála a s tím jsem se snažila nějakým způsobem pracovat. V dnešní době je to už jiné. Já třeba miluju trailery. Protože tím, když se podívám nejdřív na trailer, tak tam už slyším, jaká je tam slovní zásoba, jak ta angličtina vypadá. Takže je to nějaká, řekněme, minuta a půl. A já, když se na to podívám, tak jednak zjistím, o čem ten film asi tak bude, jestli to je vůbec pro mě, jestli se chci na to dívat. A taky už tam slyším tu angličtinu, jestli ta úroveň je pro mě ta pravá, nebo se mám podívat po nějakém jiném filmu. A podle čeho tedy filmy vybíráš dnes? Máš nějaké své oblíbené servery, kde ty trailery sleduješ, nebo prostě hledáš, nebo podle toho, co ti kdo doporučí? No, já jdu hodně na doporučení, protože těch filmů je v dnešní době hodně a to nejde všechno sledovat. Takže když někdo něco doporučí, tak já se podívám na ten trailer. Já se většinou dívám na ČSFD, protože tam ty trailery se hezky hledají. A jsou tam právě v angličtině. A podle toho si to třeba zařadím, komu, na jaké úrovni bych ten film doporučila. Protože já u sebe už třeba tu úroveň úplně neřeším. Ale pro studenty je to třeba dobrý, když se mi někdo zeptá, tak se můžu máš do toho, seznamy. co jsem si zapsala. No, no. A co pro tebe byla taková největší výzva na začátku, když se začínala učit s filmy ty sama? S čím jsi nejvíc bojovala? Já jsem vůbec netušila, jak na to. Já jsem nevěděla, jak to mám pojmout, co s tím mám dělat, jak je se to v tom všem vejít na jiné, ten než ty systém poslední v vůbec. té učebnici, že jo? Poslouchej to, No, opakujte. no. Takže pro mě největší výzva bylo ten systém i vlastně najít si ten čas, protože já jsem to brala tenkrát, že se musím podívat na úplně celý film. Potom Takže jsem tam je zjistila, že teda to není potřeba, ale to právě ten postup, jak já jsem zjišťovala systémem pokus omyl, co a jak dělat. A co se ty, tak pojďme nejdřív na ty slepé uličky. Co jsi zjistila, že tedy není ta cesta, kromě toho dívat se na celý film najednou? Bylo tam ještě něco, co jsi zjistila, že opravdu nefunguje tobě? No, mě nefungovalo třeba to, když jsem si pustila nějaký film a hnedka na začátku jsem zjistila, že třeba jim nerozumím, tak jsem to vzdala.
a hledala jsem jiný film, ale ono kolikrát je rozdíl rozlišit angličtinu a přízvuk. Protože když je tam těžká angličtina, tak to je potom důvod jít na jiný film. Ale pokud je to jenom o přízvuku, tak ten přízvuk se dá hezky naposlouchat. Takže kolikrát na začátku filmu rozumíme hůř než na konci, protože každý herec mluví trošku jinak. A ono je to o tom si to naposlouchat a zvyknout si na to. Takže Takže mě to dává pokud jde sehnat. jenom o ten přízvuk, že tomu člověk nerozumí, tak tady bych to nevzdávala a pokračovala bych. Třeba se to několikrát pouštět dokola a ono to pak přijde a pak o to lepší pocit máte, když prostě najednou zjistíte, ale já tomu vlastně rozumím, před chvilkou jsem tomu nerozuměla, ale teď, když jsem si to poslechla víckrát, tak už začínám tam chytat ty slovíčka a je to super pocit. Super, super. Takže nevzdávat se, nakouskovat si to na ty jednotlivé části. Ještě něco tam bylo, jako slepá ulička, nebo naopak jako věc, která ti začala skvěle fungovat a která se ti osvědčila. Já bych řekla, že tohle je takový to hlavní. Dobrá, dobrá. A od začátku jsi s tím pracovala, takže jsi ty věci vypisovala, které jsi chtěla zapamatovat do nějakých svých sešitů, notýsků. Aplikace ještě taky nebyly asi v té době. Nebo jsi s tím pracovala ještě nějak jinak? No, já jsem si to psala vždycky na nějaký kus papíru, co jsem měla po ruce, pak jsem ten kus papíru vždycky tak různě ztrácela. Takže třeba se mi osvědčilo pak si zařídit jeden jediný sešit, kam jsem si psala všechno. Paráda. A kdy jsi začala používat filmy nebo seriály jako lektorka? Bylo to hned od začátku, nebo tam byla taky nějaká postupná cesta? Nebylo to hned od začátku, protože mně přišlo, že ti studenti se na to úplně netvářili, jako řekli si, dobře, tak my se na to podíváme ve volném čase a budeme s tím pracovat sami. A já jsem si říkala, tak to je vlastně fajn, protože oni se na to podívají, pak třeba můžeme v hodině se k tomu nějak vrátit a zjistila jsem, že oni řekli, že se na to podívají a pak se nic nestalo. Takže jsem si říkala, tady je potřeba je nějak motivovat. Protože je to o tom, když je třeba film, na který se člověk opravdu chce podívat, tak si to rovnou spojí s tím jazykem. Proč se na to dívat česky, když se na to může podívat anglicky? A nebo naopak se tam to dá jít. Podívat se na to česky, tím pádem zjistím, o čem to je. A pak, když se na to podívám znovu v angličtině, tak už to není pro mě něco nového, už vím, co se tam dělo. A tím pádem zase jednodušší tomu porozumět té angličtině nebo tomu jazyku, v kterém to sleduji. A jak jsi s tím tedy začala pracovat potom, když jsi zjistila, že potřebují nějakou další motivaci? Jaké byly ty kroky? No, snažila jsem se zjistit, jaký žánr nebo jaké filmy mají oblíbené. A když někdo přišel s tím, že má jeden film, na který se klidně podívá 20krát, protože je úplně super, tak tím jsme začínali. Že jsme si o tom filmu popovídali a většinou ti lidi to měli naposlouchaný v češtině. A jak jsem říkala, a cože byste to zkusili v té angličtině? Rádi se na to díváte, tak se na to zase podíváte znovu, udělá vám to tu radost a zároveň si zjistíte, jak vlastně to je v tom originále. Třeba, protože většinou ty filmy jsou v originále v angličtině, jak pracují s angličtinou. A tohle ty lidi dost motivovalo, že to pak opravdu udělali. A pak byli i nadšení z toho, že jsme si povídali o tom filmu, který opravdu mají rádi a byla tam úplně neskutečná motivace. Takhle jsme začali a to byl takový odrazový můstek, že když někdo z těch filmů a poslechů v angličtině měl strach, tak když začal právě tím svým oblíbeným filmem, tak pak zjistil, že ono to není až tak těžký, že ono je to vlastně fajn a pak nebyl problém už se posunout na nějaký další film. Takže jste si o těch filmech povídali, psali jste třeba i nějaké texty na základě těch filmů, nebo to bylo hlavně o té konverzaci? Bylo to hlavně o té konverzaci. A pak jsme si třeba dělali kvízy. Já jsem nachystala nějaké otázky k tomu filmu pro toho studenta. A ten student měl zase nachystat otázky pro mě. To A je. většinou to, jak student chystal ty otázky pro mě, tak to bylo pro toho studenta mnohem lepší, než když jsem chystala ty otázky já.
A ono i náročnější. Mně připadá, že ono sice jako to tak člověk bere, že když se ptá, že jo, takže jako hlavní úkol je na tu otázku odpovědět, ale ono správně sformulovat otázku v tom cizím jazyce a podchytit vlastně tu myšlenku z toho filmu je často daleko náročnější, než odpovědět na to, co měla postava k snídani ve scéně ABC. Takže určitě krása, děkuji za další tip. A byl nebo pracovala jsi někdy s tou slovní zásobou nebo právě s těmi idiomy z těch filmů, anebo to bylo už jenom v rámci, jenom v úvozovkách, v rámci té praxe, když jste o tom mluvili, tak samozřejmě jste používali i ta slova. Tak ty idiomy tam to beru jako zdroj. Protože někdo třeba mě řekne, já bych se chtěla zaměřit na to, že se budu učit idiomy, ale teďka odkud ty idiomy brát? Tak je nejlepší se podívat na nějaký film a tam vždycky, když je nějaká zajímavá fráze, tak si to vypsat. A tím pádem je to i o tom, že si to lépe zapamatuju, protože si vybavím ten film, tu konkrétní situaci a pak vím, jak ten idiom správně použít. Krása, moc děkuju. A já vím, že ty máš přímo speciální kurz na to, jak s filmy pracuješ se svými studenty. Mohla bys nám říct něco víc o tom, jak právě ten kurz funguje, ať už je to buď inspirace pro studenty angličtiny nebo pro další lektory, jak si to můžou oni třeba přizpůsobit na své jazyky? Já jsem ten kurz koncipovala, že je složen ze dvou částí. První část je, že dávám krátké tipy, jak jít na ten poslech. Protože tam to je to, s čím já jsem nejvíc tápala, já jsem nevěděla, jak na to. Takže já tam mám takovej souhrn know-how, jak na to jít různými způsoby. A je to potom koncipované tak, že si to můžete vyzkoušet, a pak si zahrát hru, na které si to vyzkoušíte a procvičíte. Takže já jsem vymyslela i hrací kartičky, hrací plochu, kde se pak všecko zkouší. Já můžu ukázat. Ukazuj. to vidět trošku. Aha, aha. Tak, tohle. Já jsem by zatím, aby to bylo vidět. Tohle je hrací plocha, kde vlastně je vidět, jak běží čas v tom filmu a jak tam stoupá napětí. A je tady začátek, první zápletka, druhá zápletka, vyvrcholení a nějaký konec po naučení. A teď k tomu jsem připravila kartičky, které se na tu hrací plochu můžete dát. A vždycky jsou tam postavy, které tam byly, a potom zápletky, které se tam dělí. A tím, jak se to dá na tu hrací plochu, tak máte vizualizované to, co se v tom filmu děje. A teď se to Strukturu. může popsat hezky, popsat postavy, jaké byly, jaké měly vlastnosti. Je to super na popis třeba vlastnosti. Já jsem tam ještě udělala takové kartičky, 55 kartiček, jakým způsobem popsat něčí vlastnost. Takže je tam anglické slovíčko, pak je tam anglicky, jak se to, co to vlastně znamená, to slovíčko, popis té angličtiny a pak je tam to český. A je fajn třeba si to rozstříhat a zkusit si to pak poskládat, aby to bylo správně. A to se pak dá, tím se pak dá popsat ta postava. A je tam, já jsem tam těch her vymyslela víc, takže tohle je jeden takový příklad. A je tam i třeba na ty časy. Mám tam takový super stručený přehled času, kde když chcete popisovat v různých časech a třeba teď si ten čas nevybavíte, tak jenom mrknete a na jednom slajdu takovým to tam je úplně jasně vysvětlený i s příkladem, že mrknu a hnedka to můžu používat. A taky já jsem, taky teď mě to napadlo, já jsem třeba měla problém, když jsem začala, tak ten film postupně po těch částech dokončit. Takže já to mám i tip, jak nepřestat a jak dokončit ten film. To mám i různý právě kvízy a je to strukturovaný tak, že ne, že se podíváte na jeden film, ale že
se podíváte na jeden, pak na další a pořád ten kvíz je k tomu aktuální. Ty hry se dají obměňovat, jsou tam i prázdné kartičky, kde si můžete doplnit to, co potřebujete. Je tam hra i na ty spojovací výrazy, kde já tam už nějaké mám, s nimi se dá pracovat a pak, když třeba přijdete na nějaký další, tak si je tam můžete doplnit. Je to o tom nepřestávat, neudělat si to jednorázově, ale pořád pravidelně s těmi filmy pracovat, protože v té pravidelnosti je to, že tam je vidět ten pokrok. Takže z toho, jak jsi o tom teď mluvila, tak mám pocit, že ten kurz je vlastně primárně o té technice, jak se s těmi filmy učit, jak s nimi pracovat a vlastně je to aplikovatelné na jakýkoliv film, jestli tomu dobře Přesně rozumím. tak. A to je účel, protože každému vyhovuje jiný film, tak ne, že se všichni musí podívat na dané filmy, které já vyberu, ale každý si vybere ten film, který se mu líbí podle sebe, který si užije a pak s ním může pracovat a hrát ty hry a zkoušet tu techniku, kterou tam doporučuju. A pracuješ s tím tedy se studenty v rámci individuálních lekcí, nebo to zkoušíte i v rámci skupinových? Já skupinové lekce neučím, takže já mám jenom Dlouhá individuální. otázka. Takže na těch individuálních. A nemáš třeba informace, že by někdo podobné techniky zkoušel v rámci nějakého skupinového kurzu? Někdo třeba z tvých kolegů známých, koho už si inspiroval? No, pravdě, mě by zajímalo, kdo se třeba tady zajímá. děláme tohle vysílání, aby to teď všichni vyzkoušeli i ve skupinových lekcích. Aby to fungovalo. Tak já třeba ty hry, co tam mám, tak mám jednak pro jednotlivce, když si to někdo chce zahrát sám a mám tam i verzi, když se to hraje ve skupině. Takže samozřejmě dalo by se to použít i do té hodiny, do té skupinové. Jenom, že jsem to sama jako ve skupinové Jasně, lekce nepoužila. A když s tím pracujete, vychází ti to tak, že se na jedné lekci bavíte o jednom filmu, hrajete hry k jednomu filmu a tak dále, nebo je to i nějaká kontinuálnější práce, že se k tomu třeba vracíte delší dobu? Je to vždycky jedna hodina, probereme jeden film a pak už to záleží na tom studentovi. Někomu se to líbí, takže prostě o tom filmu chce toho povídat víc, chce se tím zabývat delší dobu. Pak jsou lidi, kterým to přijde fajn, ale třeba chtějí mluvit i o jiných tématech. Ten film je třeba fajn na jednu hodinu, pak by chtěli něco jiného. Takže ono je to hodně o tom, co ten student zrovna chce, v čem se cítí dobře. Krása, krása. Tak já s filmy pracuju vlastně úplně jinak a přijde mi super, že právě těch možností je tolik. A my právě většinou fungujeme tak, že máme vlastně ke každému filmu studenti dostanou sadu pracovních listů, s některými pracuju individuálně, s některými pracuju i skupinově, takže tam je to potom o tom, že teda se domluvíme na těch filmech, které chtějí vidět. A dávám jim tam vždycky sadu otázek na takové ty spíš reálie, informace o tom filmu, hercích, pokud je tam důležité nějaké historické pozadí, tak něco k tomu. Pak tam je právě poslechová část, kde zase mluvíme, nebo kde to jsou v podstatě taková ta klasická cvičení, jako známe přesně z těch učebnic, kdy studenti doplňují nějaká slova nebo právě nějaké zase věci spíš z toho kulturního kontextu. A pak tam většinou bývá nějaká gramatika, kde se s každým filmem zaměříme na jednu nějakou konkrétní gramatiku a tu pak zase vlastně v podstatě vytvářím cvičení na základě těch vět nebo těch dialogů, která jsou v tom filmu. A pak právě nejradši mám tu část lexikální, přesně jak si o tom mluvila s těmi idiomy a spojovacími výrazy a všemi těmihle věcmi, ve kterých podle mě ty filmy jsou úžasným zdrojem. A tam to právě potom zkoušíme pomocí různých synonym, antonym a různé takové ty hry se slovy, aby si to studenti vyzkoušeli i v praxi a přesně zkoušíme různé otázky a tak dále, kde už si to vyzkouší i sami použít tak, jak by to oni sami třeba řekli v reálném životě.
Pak je tam vždycky nějaká část, kde se o tom filmu prostě bavíme, o tom, co se nám tam líbilo, co se nám tam nelíbilo, co jsme pochopili, co jsme nepochopili. Velmi často to vede i k tomu, že třeba, a tady je to možná zase specifické tou češtinou pro cizince, že tím, jak jsou ti lidé z celého světa v těch skupinových kurzech, tak velmi často některé ty situace chápou úplně jinak. Studenti třeba z Ameriky, úplně jinak studenti třeba z Ruska a úplně jinak je chápeme my třeba ze střední Evropy. A zase tenhle ten vlastně jakoby, jak to říct, ta koláž těch názorů nebo možných vysvětlení, tak je i pro mě vždycky taková strašně jako objevná, že vlastně v tom filmu taky objevuju ještě nějaké úplně jiné roviny, které jsem tam dřív neviděla. A pak tam právě většinou bývá ještě nějaký psací úkol, kde přesně buď popisují nějaké ty postavy, charakteristiky, nebo vymýšlíme nějaké alternativní závěry, pokračování a různé takové další věci. Takže to mám zase postavené daleko víc možná na tom filmu, na tom konkrétním filmu. Nemám to tak obecné jako ty, ale myslím si, že oba ty přístupy jsou strašně fajn a že se dají krásně doplňovat. Takže moc Já to děkuju za. chápu, že ty máš ten přístup takový, že s těma studentama přímo pracuješ. Já to A mám více analytické, bych řekla. já to mám zase, že ti studenti si to můžou dělat sami podle sebe. Že jako Skvělé. já jim tam dám ty prostředky a oni je použijí. A s tebou si ty prostředky můžou prodiskutovat a prodiskutovat třeba, jak říkáš, že tam máš lidi z celého světa, tak s těmi, jak to třeba vidí někdo z úplně jiného státu. To taky je zajímavý. A takhle, když vy se díváte právě třeba na filmy a s těmi tvými studenty, stává se ti, že právě to někdo třeba pochopí úplně jinak ten film, než jak jsi to vnímala ty. Měla jsi tam někdy nějaký takovýhle, i když je to vlastně, že máte to anglofonní prostředí stejné a učíš asi primárně Čechy, předpokládám, Ano, že. primárně Čechy, no. Jo, tohle se Takže stává. vlastně ten background je stejný, tak jak Tohle často se na to narážíte? stává hodně často, ale nejčastěji je to ne třeba. Hodně často je to třeba špatné porozumění. Třeba, že třeba ti studenti to špatně pochopí, protože pro ně je to přece jenom ještě nová věc, se to učí. A to je nejčastější, ale je pravda, že někdy ten film třeba není úplně přesně daný, jak je to myšleno. A tam pak je třeba možnost i pro toho diváka různě si to domyslet, jak to asi mělo být, nebo nemusí to tam být jednoznačně dané a pak můžou být různé způsoby, jak to chápat. Tahle diskuze mě strašně baví. To se na těch lekcích vždycky hrozně užívá. Tak máš nějaké tipy na závěr, jak nebo co mají studenti dělat, aby se opravdu učili z filmy a seriály efektivně, aby je to maximálně posouvalo dopředu, jak jim v tom můžeme my jako lektoři pomoct? Máš nějaké takové top, já nevím, top 5 pravidel nebo top 5 tipů, co s filmy a seriály dělat, aby nás to raketově posunulo dopředu? Takže za prvé správně si vybrat, což je nejjednodušší přes ten trailer. A řídit se tou zásadou pohádky, komedie, akční a pak nějaká dramata. Takže to je, co se týče výběru. Potom si tam určit pravidelnost. K té pravidelnosti pomáhá to si to rozdělit do kratších časových úseků. A potom doporučuji si s tím vyhrát, udělat si nějaký kvíz, třeba se podívat na ten film s přáteli, i když oni třeba se na to nebudou dívat v cizím jazyce, ale i tak si připravit na to nějaké otázky. Oni si můžou připravit otázky zase pro mě a může se to pak zkusit anglicky, nebo tím jazykem, nebo česky v případě. A potom se tam můžou zkoušet různé takové hry, jak jsem říkala, třeba učit si to slovíčko, tlesknout si pro začátečníky, nebo je fajn pustit si nějaký začátek. Třeba když je to u filmu,
který vidím poprvé, nevím, o čem bude. Tak si to pustit, v určitý momentu si to zastavit a teď si domyslet, jak by to mohlo vypadat, jak by to mohlo pokračovat ten děj a říct si to tím jazykem, který se učí. Takže v tom případě česky, v mém případě anglicky. A pak si to pustit dál a podívat se, jak moc jsme se trefili, nebo třeba, když je víc lidí, nebo v hodině je třeba fajn, jsou tam, je rozhovor s dvouma lidma, jsou tam dvě postavy, také když ten film vidí ten žák poprvé, tak pustí se začátek a teď ten žák je jedna postava, ten učitel, lektor, je druhá postava a oni s tím rozhovorem pokračují. Neví, jak je to v tom filmu, ale udělají si ten rozhovor podle sebe. A pak se zase můžou podívat, jestli se trefili, jak to bylo v tom filmu. Takže takhle různě si s tím hrát a nebrat to jako, že to je takhle, to musí být, ale zkoušet tam najít nějaké alternativy. Co se mě třeba ještě osvědčilo, tak bych doporučila, když je možnost stáhnout si scénář k tomu filmu. To u všech filmů nejde, ale u takových těch... Je to strašná, promiň, že ti skáču do řeči, ale tohle je tak strašná výhoda angličtiny. Tam mám pocit, že se ty scénáře dají stáhnout k velkému množství, ale u češtiny teda tohle bohužel není typ, který funguje, ale myslím si, že u všech těch velkých jazyků to asi bude podobné jako s angličtinou, takže to teda závidím všem studentům i lektorům. To ještě nemáme. Někdy třeba, když se třeba kouká na YouTube, tak tam je možnost automatického přepisu textu, tak to třeba taky je fajn. A pak bych doporučovala pracovat s titulky a to tím způsobem, že nezačínat na titulkách v češtině. Teda já teďka mluvím za tu angličtinu, jo? Nezačínat titulky v mateřském jazyce. Tak. Ale rovnou si tam dát ty titulky v jazyce toho filmu. A nejdřív si to třeba číst, pak si ty titulky vypnout. Řekněme, že si to rozdělíme po nějakým buď časovým úseku, třeba že se podíváme na minutu, dvě, nebo po nějaké scéně, aby to bylo takové jako dějově celé, aby to nebylo rozkouskované. Se koukneme na nějakou třeba konverzaci a nejdřív si to pustit z titulky, pak si ty titulky vypnout, pustit si to bez titulků a pak si třeba vypsat nějaké ty věty bez těch titulků, titulky si tam vrátit a zkontrolovat si, jak moc jsme se... To je takový diktát vlastně. No, no, no. Akorát trošku zábavnější formou. Taky krásný tip. Moc děkuju. Také napravdě těším. A pak nakonec ještě poslední krok. Naposledy si to pustit bez titulku, protože když si to pustíme několikrát předtím s titulkama, bez titulku, ještě si to napíšeme, tak pak už tomu rozumíme mnohem líp než na začátku. A to mně přijde takový úplně úžasný, že pustíme si něco, čemu úplně třeba nerozumíme a tím, jak si to pustíme víckrát, tak za pár minut zjistíme, že tomu stejnému už rozumíme mnohem líp než právě před nějakou celkem krátkou dobou, což je podle mě opravdu hodně motivační. A mě to kolikrát hodně nakoplo, jakože ono to opravdu jde a není to až tak těžký. A zároveň to jsou přesně potom ty výrazy, které z hlavy prostě člověk nedostane, i kdyby chtěl. To už si prostě bude pamatovat celý život, protože to tam prostě je. A je pravda, že když jsem se takhle učila španělštinu, myslím, tam jsem to asi měla nejvíc, že tam jsem začínala opravdu jakoby už jako začátečnice, no já jsem pořád začátečnice ve španělštině, ale... Vlastně jsem začínala úplně od začátku s filmy a do dneška některé věty prostě mám zafixované takovým způsobem, že vidím tu scénu před těma očima, přestože už je to třeba 2 roky a pořád prostě to tam je, takže tohle si myslím, že u těch filmů funguje daleko lépe než třeba u knížek nebo u něčeho dalšího, kde ten kontext je taky úžasný a taky skvělý, ale přece jenom ta obrazotvornost mám pocit, že prostě v těch scénách, když to máme takhle naservírované, tak funguje ještě lépe. Už jsme asi vizuální.
Dobře, super. Tak napadá ti ještě nějaký tip na závěr? Já mám pocit, že už tady zaznělo takové množství inspirace a praktických věcí, že už snad to ani nemůžeme ještě víc naplnit, ale jestli ještě něco ti napadá, tak jsem s tím. Napadá mě sledovat filmy s přáteli a navzájem se podporovat v tom jazyce, v kterém se to učíte. Protože když je na to člověk sám, je to fajn, ale když je na to víc lidí, je to ještě lepší. Dobře, tak to je krásný závěr. Filmy nás musí bavit, učení nás musí bavit, jazyky nás musí bavit a děláme to proto, abychom komunikovali s ostatními, takže už když se to budeme učit s ostatními, tak to určitě je skvělá podpora. Jitko, já ti moc a moc děkuji za všechny úžasné tipy, za úžasné know-how a úžasné zkušenosti, které si nám předala. Moc a moc děkuji všem, kteří nás vydrželi sledovat až do konce. Odkaz na Jitčin kurz dáme do popisu videa, odkaz na můj kurz tam dáme také, abyste si mohli případně prostudovat ještě nějaké další věci, které vás k tomu napadají. Pokud budete mít jakékoliv otázky, tak nás určitě kontaktujte a budu se těšit někdy příště zase někde jinde, někdy jindy. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete a užijte si den. Já moc děkuji za pozvání, Leni, a taky přeji hodně štěstí a zkuste si to sledování filmu. Opravdu zjistíte, že je to něco, co jste, pokud jste to doteď neskusili, tak že vás to posune opravdu hodně dál. Krásný závěr. Díky moc.